Krásné dobré ráno. Já se chystám na tuhle věc. Jsem fakt zvědavá, protože tady vidíte to máslo, mačovou příchuť. Jdeme s tím do postele. OK, tak první kous. Vůbec nevím kudy. Ten chleba, nebo jakoby muffin, je slaný, ale to mačový je sladký a to máslo je takový slano-sladký. Zajímavý. Každopádně já si to jdu teď užít. Do snídáno, tady je ještě kousek mači, ale hlavně 705 odběratelů. Jupi! Takhle já většinou začínám každý ráno. Je to opravdu tak. Je to můj 12 z 10 tanec, pokud mě sledujete na Instagramu, tak víte. A pomáhá mi to v tom se nějakým způsobem naladit na den. Aby byl prostě pěkný, skvělej, hezký a plný energie. Já jsem třeba dneska nemohla vůbec usnout. Usla jsem třeba kolem 4.5. a zbudila jsem se v 9:30. Dala jsem si snídaně, kávu a 12:10 tanec. Teď bych vás ráda vzala do právě Meiji Jingu. Do šintoistické svatyně, která je nádherná a je právě v centru Tokia a vždycky tam chodím. No, tak jdu tak jako podle pocitu, tak doufám, že tam trefíme. Já myslím, že tohle je právě vchod do toho parku, ve kterým je. Jdeme správně. Teď jsem dorazila k téhle ceduli a tady píšou tokijský design, šipka 2020. Tak jdem. Chrám je potom tam, ale jdem se podívat. Třeba nás tam bude čekat něco zajímavého. Nebo taky ne. Paní se rozhodla, že to taky bude prozkoumat. Tak jdeme dovnitř, uvidíme. Oh my god. Tak teď se mi stal trapas. Prostě vidím nápis Design Tokyo, tak si myslím, že tam bude nějaká výstava, víš co. A oni to byly jakoby ne maturity, ale jakoby předávání bakalářek a diplomu. A oni si mysleli, že jsem student. A teď mě tam usadili a chtěli mi dát jakoby diplom. No, tak jsem utekla. A musela jsem vysvětlit, že jsem bakalář. No, tak jdeme radši do toho chrámu. Hlavně mě nechtěli pustit ven. No. Utekla jsem prostě, normálně jsem utekla. Za normálních okolností tady je miliarda turistů. Ale já jsem tady brzo ráno, nebo brzo ráno, je 10:30, ale brzo. A turisti sem teď nemůžou, takže je to tady úplně poloprázdný. Odehrává se tu svatba, tady ta paní v tom bílým a ten pán, to je nevěsta a ženich. A tady si můžete koupit destičku emu, anebo jakékoliv modlitby. A tady je omikuji. Vylosujete si číslo z téhletý krabičky a potom si vytáhnete modlitbu, nebo takovou básničku. To stojí 100 jenů a tohle stojí 500 jenů. Ema destička, dostanete takovouhle destičku a vy si tam napíšete
přání, poděkování. Jdeme na to. Tak jsem si koupila Emu destičku, můžeme jí napsat, ale teď tady bude ta svatba, tak se můžeme podívat. Ty jo, ještě že jsme zatočili na to předávání těch diplomů, jinak bychom to prošvihli. Pánové to jdou kontrolovat, aby jim tam nikdo nepřekážel. Necháme svatebčany svatebčanama a my si jdeme udělat tu Emu destičku. Tady to takhle popíšete a potom to zavěsíte u posvátního stromu. Blížící se olympiádě už to tady píšou i v angličtině, ale tady je prostě návod. A těch destiček tady je. A jsou tady i nový, designový kroku buvola. Tak, teď když destičku už máme napsanou, tak jenom musím najít to nejhezčí místo, kam jí pod posvátný strom pověsit. Jo, tady si to můžete i přečíst už v angličtině, korejštině i japonštině. A já mám jedno speciální místo, kam se to vždycky pověsím, takže jdu tam. Ema destička je pověšená. A my můžeme jít zase dál. Tak jsme v chrámu zvládli Omekuji, Ema destičku, viděli jsme svatbu a ještě jsme se pomodlili. Ale detaily, jako co jsem napsala na destičku a co mi vypadlo v Omekuji, to si nechám pro sebe. Tak jdem dál. Odcházím z chrámu a tady jdou všichni ty studenti. Všichni ty studenti. Bože můj, oni jdou stejným směrem, já jsem se zase zařadila mezi ně. Trapas. Teď jsem si jednou říkala, jak je to hrozně legrační. Ty české svatby, nebo jako evropské svatby, prostě hodíme po vás rejži a všichni se strašně opijem a já mám ráda svatby, ale jaký je to rozdíl, co? Tady to byl prostě takový rituál a to ještě bude trvat dalších několik hodin po tom, co se takhle prošli, takže jenom jak je to zajímavý, takový rozdíl kultur. Ale neberte mi špatně, já miluju český svatby. Slivovice, Hruškovice a jedem. Ale tady je za sake. Teď to bude znít, že jsem hrozný alkoholik. Nejsem, já prakticky nepiju ani alkohol, ale dobrá pálenka. Je dobrá pálenka. A jestli se ptáte, tak ano, stále jdu s těma studentama. Ach jo, ježiš, to byl fakt trapas. Tak to bylo Meiji Jingu, děkujeme, ahoj! A jak jsem říkala minule jsme šli tamhle do Yoyogi parku. A tamhle je Harajuku, kde jsme měli palačinky. Ale já se chci jít podívat ještě na ten olympijský stadion. Mimochodem Japonsko jsou samý nadchody a podchody a pochody. Čop, čop, čop. To je on! A tenhle stadion už je taky ready. Tak jsme okoukli stadionek. Tady. A já nevím,
vyrazíme asi někam na obídek. A já vím kam. Já vím kam. Tady je stadion a tamhle novej mrakodrap Shinjuku Scramble, ze kterého je ten nejlepší výhled prej. Lepší výhled už není ani ze Skytree, ani z Tokyo Tower, ale z Tokyo Scramble Square. Mohli bychom se zkusit tam dostat, ale nic neslibuju. Nějaký den určitě. Louis Vuitton, ale... O? Tohle je legrační. Za normálních okolností bych šla přes Harajuku a přes Cat Street. Moji asi, chtěla jsem říct zase nejoblíbenější, ale to už by byla nejoblíbenější ulice číslo 282. Takže jednu z mých oblíbených ulic, ale tentokrát jsem se rozhodla, že půjdeme ne tak hezkou ulicí, ale změna je změna. Máme nejoblíbenější autobus. Hachiko Bus. Můžeme si prosím jenom chvilku kochat tím, jak jsou všechny ty ulice krásně čistý. To místo, kam vás chci vzít na oběd, mám dojem, že bude zavřený. Myslím si, že bude zavřený, protože je jenom pro asi 6 lidí a všichni tam jsou mega jako namačkaný. Mám takový dojem, že prostě v rámci opatření bude prostě zavřený. Ale uvidíme, třeba ne. Upřímně doufám, že ne, protože plán B úplně nemám. Ale tak, něco by se nešlo určitě. Takže dobrá a špatná zpráva. Obchod stále funguje, tak to mám radost, ale fronta tam byla na hodinu a půl a to se mi moc nechce čekat, takže musíme vymyslet nějaký plán B. Tak jsem chtěla jít konečně sem, ale čekací doba 40 minut. Oh yes, oh yes, oh yes. Ty vajíčka na tom. Ale my jdeme sem. Mňam, mňam. Mňam, mňam, mňam. Jde o to, že si vždycky vyberete takhle misku, k tomu dostanete polívku, salát a dezert. Klasicky voda zadarmo a teď se koukám tady do meníčka. Když je tam napsaný tady to osusume, tak to znamená, že to je doporučený. No a já vůbec nevím. Všechno chci. Jsem ještě neměla rybu, ale dám si asi tady to vepřový barbecue gohan. Tak máme to tady, vepřový a různou zeleninku, polívčičku, salát a dezertík. Mňam, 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 mňam. Jinak v polívce tady máme dýni, tofu, je to miso polívka, je tam v ní spousta zeleniny. Tady máme to maso a tady vůbec nevím, co to je, mrkev a nějaký, nevím, fakt nevím. Tady máme rajče, taky dýni a to vepřový tlustý a rejži. Teď jsem tady v jednom obchodě asi, nevím, 20 minut přemýšlela, jestli si mám koupit takový přívěšek, který už jsem tady jednou očumovala. Teď jsem myslela, že už tady není, úplně ve mně hrklo a když jsem ho zase objevila, tak jsem se začala říkat, a není to blbost, mám si to kupovat, nemám si to kupovat. Tak jsem se rozhodla, že si ho koupím, protože bude White Day, což je něco jako Valentín, ale jenom pro holky tady v Japonsku. A tak jsem řekla, ať mi to zabalí i jako dárek. I s příplatkem. A nechám si to zabalený jako dárek a na White Day si to otevřu. Tak. Present. Present from me to me. Od 10:00 do 10:00.
z nějakého důvodu mě prostě přitahuje tenhle tradiční japonský kočičák. Třikrát stojenu, to máme přesně připravený a jdeme na to. A teď důvod, proč se tomu říká gacha gacha, protože to dělá tenhle zvuk. A je to tady. To je jak takový pokébal. Podívat do, jak se to jmenuje, Miyashima Park, myslím, dřív tam byl skatepark, potom celou tu budovu zbořili a teď udělali novou, tak jsem zvědavá, jak vypadá. No tak vám musím říct, že Miyashita Park prošel brutální proměnou. Dřív to byla taková jenom jakoby šedá krabice, na který byl skatepark a nějaký freestyleový dance school. Ale teď je tady Yokocho, což je jakoby ulice plná jídla, strašně moc obchodů a myslím si, že nahoře má být ten skatepark, tak se jdem podívat. Jo a s tím, že to Yokocho, ta ulice restaurací, má být i otevřená 24/7, ale teď kvůli omezení je otevřená teda jenom do 8. Tak tady je to Yokocho, potom tady jsou nějaký dobrůdky, Café Kitsune, to je hrozně fajn kavárna. Zajímavé. A mě spíš zajímaly ty obchody. Jo, tady. Jsou bez obrázku, tak mě to nezaujalo. Tak tady, jo, je tady prý první Louis Vuitton, flagship store, který je jenom pánský. Tady si dokonce můžete vyrobit svoji vlastní KitKatku. Ukáme ten obchod. A nejlepší na tom je, že to taneční studio zachovalo. Hustý. Prostě naproti všem obchodům si můžete jít zatančit. Tak to by mě zajímalo, jestli tady ještě ten skatepark. O můj bože, ten skatepark tady je. To je i japonský skejťáci. Maxe Habance Hrozba. Pěkný skatepark. Přesto mříž moc nevidíte, ale je to tady fakt hezký. Tady je Shibuya Scramble Tower. A tady je skatepark. A hned naproti skateparku tady máme stěnu pro japonský Adame Ondry. Tada! A nebo si můžete zahrát beach volejbal. Tak vám musím říct, že teda Miyashita Park obrovská změna. Já jsem měla hrozně ráda tu starou budovu, ale tohle nádherný, fakt nádherný. Jo, a ty průhledy, odrazy,
Japonská architektura. No tak ty jsou ještě nadšenější, protože tamhle je Starbucks, Miyashita Park Starbucks. No tak tenhle Starbucks je opravdu nádherný, ale hlavně v obou strany můžete dovnitř, nebo je takeout tady venku. No nemohla jsem to nechat jen tak. Matcha! Tak jsem se rozhodla, že tady chvilku posedím. Je to tady takový zenový. A pán tady hrozně voní sídlo. Asi to bude muset nastat. Asi se budu muset někoho zeptat, jestli mě nevyfotí. Tady ten pan barista, který tam teď otáčí, tak ten byl úplně skvělej. Takže na zdraví panu baristovi. Tak jsem v Miyashita Parku strávila asi 20 hodin. Dopila jsem svoji matchu a teď vyrážím zase dál. Já se prostě picnu. Japonci jsou geniusové. Miyashita Park. Tady nahoře je ten skate park. Tady to pokračuje. A oni ho prostě propojili se starým nadchodem, takže vy normálně můžete projít úplně. Ježiš, to je geniální. To je geniální. Díky Miyashita Parku Scramble Square dáme příště. Miyashita Park mi prostě tak strašně bavil, že jsem tam chtěla trávit celý odpoledne. Ale tamhle udělali nějaký, vůbec ten obchod neznám. A je tam nějaký drop, asi nový kolekce, protože všichni nakupujou a stojí se tam brutální fronta. A jelikož, jak jsem říkala, Japonci jsou geniusové, tak procházíme tady tím nadchodem a jdeme do Cat Street. A co vás dělá šťastný? Cat Street prostě miluju. To je úplně... Ah, krásný. Tamhle je ta Cat Street a já jsem zabloudila na takovýhle tajuplný místo. Kde nikdo není. Nikdo tu není. Tady byl asi dřív nějaký obchod a teď to tady asi celý takhle renovujou. Tyjo, co to je za místo? Můžu si tady pronajmout třeba tohle? To je krása. Krása, krása. A nejvíc se mi líbilo tohle random umyvadlo. Můžete si mýt ruce, koukat na Cat Street a tady na pána, co jí a utíká. Vážím směr domů a už mám jenom zase 13% na mobilu. Hrůze, jak se mi to vybíjí tady. Tamhle ta ulice, Takeshita Street, byla svýho času nejslavnější Harajuku ulice. Už se to taky trošku změnilo. Baterky, tak to jdeme nabít, trošku se odpočinout a potom na meču! A plný energie. Já jsem třeba dneska nemohla vůbec usnout. Třeba kolem 4., 5. Hrozných lidí všude! Ty bogo, jestli si ani nesednu tady, tak už se picnu. Doufám, že tam nebude tolik lidí, ale nebudu tam určitě moc tolik točit, protože je to taková intimní atmosféra, tak tam nechci moc rušit. Tamhle karečko, a tak tady tak plán, když tam bude taky nával. Je to tohleto místo u mýho nejoblíbenějšího mrakodrapu. Jmenuje se to Orenosora. A mají tady takovýhle bomby. Ramen, tsukemen a moje nejoblíbenější je tohle, což je abirasoba. No a je tam úplně všechno. Je tam nakládaný vajíčko, kachní maso, trhaný vepřový, bambus, nori, nudle a vajíčko. Syrový vedle, do kterého si to namáčíte. A potom citron, ale ten já nepoužívám. Tak jdeme dovnitř. Orenosora.
Takhle se tam objednává v automatu. Takže už mám připravený penízky. A dostanete takovouhle zástěru, abyste se nepokeceli. Syrový vajíčko, ochucený vajíčko, maso a spousta nudlí. A teď nejlepší věc. Mega dobrý, mega. Bříšku mám jako v pokojíčku. Teď se budu projít krásnou večerní, chtěla jsem říct krajinou. Tak já doufám, že se vám dnešní vlog líbil, já jsem si to moc užila, tak doufám, že vy taky. A já se budu asi ještě chvilku tady kochat výhledem. Je to těž krásně. Mějte se, uvidíme se. Pa, pa, pa. Jo a nezapomeňte mi napsat nějaký komentář, dát like, subscribe a podívat se třeba na můj Instagram. Pa!